Tak. Tak my tady dneska ráno mlíko do kafe jsem ani nerozlil a ten hrnek s kafem vypil a fakt nerozbil. A ta hezká holka z busu usmála se na mě, aniž by mi na puse kus čoka piku zbyl. A jsem prostě v poho, což je podezřelý. Jen se bojím toho, až bude ještě líp. Šéf mě v práci přede všema dneska pochválil, na to, že nic nedělám, tak celkem dobrý skill. A pak trefil jsem konečně koš přes celou místnost, takhle dobrý pocit jsem už dlouho nezažil. A jsem prostě v poho, což je podezřelý. Jen se bojím toho, až bude ještě líp. Karma a tenhle zdarma, druhou stranu mince, že pak spadnu hlavou do kravince nebo něco takovýho. Vím, ale teď neřeším a beru, co je. Hecnul jsem se a pozval jsem Káťu na oběd. Ona s tím svým úsměvem mi kývla, šli jsme hned. Šlo to skvěle do zjištění, že nevzal jsem prachy, takže Káťa zaplatila mi celý oběd. Nice. A jsem prostě v poho, což je podezřelý. Jen se bojím toho, až bude ještě líp. Pokud nepřežiju, ten kamarman, tak to stejně jak se stříhejte a vidíte, takže budou celou. Já jsem 90.